Egy lovec, game lovec, ezen pravý románek. Fake nejsem. Ahoj lidi, tady Románek a vítám vás od dalšího videa. Dneska si zahrajem Zapem. Neptejte se, proč mám na ní... Já jsem tak hloupý, že jsem prostě natáčel. Měl jsem konečně video, můžu se dát mlíko aspoň. Ale ono ne, já jsem to umím vypl. Takže dejte like, odběr, zvoneček, já jsem tak naštvaný. Oh ne. Jsem to tak těžký, jo. Proč jsem to předdeme? Jdeme dál, já to lepem nemám rád. Konhrál jsem s ní. Proč hraju stykem? Nemám rád. A proč? Říkám proč. Prostě nemám rád tyka. Napište dolů, kdo nemá, do komentu, kdo nemá rád tyka, protože já tyka nesnáším. A Pepa mi pořídil úplně k ničemu internet, jo? No spíš k ničemu internet, než na Wi-Fi. Tam je Leo někde. Pika. Tady byl Pika. Pas tam... Pep! Nesnažím! Tak já. Chudák můj život. Chudák. Nesnažím tyka. Tyk je nejhorší brawler. Proč? Já nemám rád, já nesnáším tyka. Hraju s tykem, který kempí. Já nesnáším tyka. Půjdu? Jo, tohle je ono. Já zabil jsem Bibi. Mě. Jo, tak tohle je dobrý, Teď jim to dávám, XD. Tak, použiju. Tak, chcípni, jako. Pokonilko už. Oh ne, oh ne, já žiju. Oh. Poka. Zabili jsme nějakýho náhodného poka. Pokolňovka už. A zase nějaký bot. Nemáme. Já to věděl, že to bude. Ne! Já jsem tak naštvaná. Ale to všecko přece. A to nikdo neví, To nikdo nikdy nezjistil. Nechud pro drahé lidi! To co to bylo? To jak se bugnu? Jelejte poko loko, když je tak jak loko. A neumím zpívat a pak se budu jen tak týrat. Dneska ani video nevyšlo, jsem smutnej. Ne! You make me a poko loko. Uliki taká koko, hanjiji nem lesin, blessing, hanjiji dogo, hanjiji. O poko loko! Já to prostě tohle... Promi... Jeden pohárek. Tohle ne... Jeden pohárek je tak hodně. Poko loko... Většině nikdo jiný než tyk nebo tohle by bro. Ne! On kempí. Mě chtějí trolit dneska, ne? You make me a poko loko.
Jsem nešťastný moc, jo. Já jsem... Já mám hrozný hlad. Jak? Mě nikdo zabil. Bum, bum, bum. Ty jsou spané a chutnejte mi nudly. Nudly. Nudlíky, budlíky. Šmudlíky, bum. Nechoďte mnou. Beze mnou. Zjistu mi pokoloko. Jdem kempit a nikdo nás neuvidí. Budem týmovat. Christus pane, Christus pane, Christus, no, jejte, komu to je tak divný, kokloko, už modlíky tak a toko, je, mě to ubralo jak něco, je, jsem, je, aspoň healovat umí, healovat, healovec, gamerovec, jsem pravý Románek. Fake nejsem. Easy! Konečně první win. Ty mlíko. Aspoň mlíko, ne? Chci teplý mlíko. Chci k tomu kakao. To není pro, když se tak jmenuje. Já občas nesnáším hrát Duo Showdown, ale já musím. Vy to chcete? Vlastně nechcete. Já to chci sám. Víte, jak se mě přitáhl. Ne. Musím aktivovat poslední minu. Tyjo, ten Jin je jinak profi hráč. Shinder. Oh my god. Mal Shinder. Noni! Já budu kempit. Spam to není dobrý kempit. Ale jdeme kempit, lidi. Můj heal umřel. No, ne, to je ten hodně profík. Hodně dobrý profík. You said to me pokono. Co? Wow, wow. Wow, wow. Jo, aspoň druhý. Díky bohu. Co děláš? Já nechápu, proč to použil. A aspoň druhý místo, kámo. Tohle Pem, mně přijde Pem úplně k ničemu. Má jen dobrý heal, to je všech. A k ničemu damage, když se ani trefoval. Tohle mapa není dobrá pro Pem. Vlastně jsem nikdy teďka Pem neviděl všude. Vlastně viděl předtím. To jakou pas na mě nustruhu? Já se neumřel. Jak jsem mohl umřít? Já si zabiju. Jsem tak smutný. Zjistil jsem, že má teďka tyk nejméně život. Teď by byl dobrý, kdyby mě neměl tak malo životu. To se teďka trpím. Jo, ani trefit se neumí, já bych se radši tam chodil. Zabil bys mě. Chcípnem. On prostě dělá, on chce umřít. On vážně umřel. On vážně umřel. Teďka mě Anička špavuje. On může šít klidně do videa. Šupuje něco novýho. Bibi. Bibi. Jako Bibi je nová, no. PowerPoint. Anička se ptá, jestli nemáme tubičky. A já jí odpovím. Ne, nemáme. Já nevím, kam se dali. Vyhodili se? Ano. Správná odpověď, Románku. Jsi moc chytrý. A já si říkám, tak to vesnu. Protože já moc chytrý jsem. Proč kempí? Okej. Okay. Já? A ona po mně vylela vodu. Fuj. Jako kdyby po mně vyčúral někdo chcánky. Oči. Oči, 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 moči, ne, mý moči, žádný moči nebudou.
Tan, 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 tan. Vivoči! Mamé, jsem v televizi! Mamé, jsem v televizi! Co? Nic neviděla, ok. Teďka říkáš, že jsem úplně hloupej. Teďka říkáš, že jsem i... Jsi šťastný, jo? Odkryjem pastičku. Uah, paste. Ne! Jak Jožík napsal, proč je paste, ne? Já nechápu, proč mě Jožík zná. Já taky neznám Jožík. Jsi prdnu! Já mám se v televizi! Chcípni, chcípni, chcípni. O jo, on je takový chytrý. Chytrý Jožík Rožok. Chcípni. Yes, on umřel. No. Silikonový drát. Takže můžu silik. Já se Peťu Fox. Jdem týmovat. Hej, my týmujem. Chcípni. Jestli jste viděli bublinku z mýho nosu, tak já... Kdo vyhrál? Já jsem první, easy. Yes! Konečně první místo a tohle by bylo všechno. A prostě, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a u dalšího románka. Ahoj! Pepo, vypni to jednak těch...